Tak, ahoj, ahoj, mý fanoušci, vítám vás už od druhého dílu našeho nového let's playe Dragon Age Prameny. Tady to bude hodně často, tahle hra, protože mě to vážně baví a bude to hodně dílů. Se změním, to si nevšímejte. To jsem tam hraju za mága. A tady je to naše hlavní. Jdem, jdem. Move it up. Tak. Máme ten meč. Nějakou koženou zbroj. Nějak extra silnou. Časem získáme lepší. Manner of fiend slaughters innocence. I was not even taking hostages. He means to kill all of us. Vážně? Oh, poor fuckers. Let's go. I don't want to see this. Jen tady něco, co bych mohl šlohnout? Tak pojď vizi. Na co první, tady máme tenhle cíl, ten se mi docela zamlouvá. Ty, počkej, nemáš zbraň? Ti nedá? A který je lepší? Čest, je tady tenhle. Luk. A druhou zbraň ti dá meč, třeba dlouhý. Tak a dáme tě lučišnici a na dálku. Pej, vizi ho dáme alečný pes a útočný ho. A já jsem rváč a útočný. Tak jo, pojď si, ne? Pojď. A my to sundáme. A pojď ještě na zemi. Ne! To se nesmí. Tak můžeš bojovat taky na blízko, když na tebe napadne. Lepteš. A yeah! Jsem dobrý. Moje noha. A. Já ho shodím a ty ho dožereš. Ne. A je to nějak nahlas. Vložíme a obereme blbůstky a co tady všechno najdem. A než... Let's get started. Tady je truhla zamkla. Špatný. Co máme tady? Mrtvoli. Truhla zamkla. Vložíme. Já často ukládám. Sázím na jistotu. Další mrtvoly. No jo, tak je zabijem. Jo. Jdem na něj. If Howl's men are inside, they must already control the castle. We must use the servant's entry in the larder to escape. Do you hear me? Ne. Then let us be swift. Co je tady? Zbrojnice. A tady jenom mrtvola. S pěti měďákami. S pěti měďáky. Což není nic moc. Nic moc, to není vůbec nic. Nikam. Yes, my lord. Here they come. Už dál, na ně! A, ukaž, zkus to! Dolů! A, kouše se to! A, double! A, vedle, haha!
je dole. Tam jsou další. A pěkný švih. Kam nechoď. Kazí mi nepíl. A ještě ze zadu jeden. Help me. Oho, hezky. Vizi, no tak trochu bojuj, ne? Ještě kej. Tohle není můj. Ne to můj. Tam to není můj. Je nepřátelský. Ježišmar, co tam děláš? Jsi taky inteligentní. Jo. Mám teď asi už dej zase na dálku, ale... Nemám slova. To bylo krásný. Jak to jsou tiny? Počkej, já odrovnám toho psa. Utě. Léky, jsou tady léky. Dobrý léky a berem léky. A. Oh yeah. Čokl, dolů. Hezky zabil. A. Zase ta noha. A druhá noha. Jak přišpendlí, nebo já ne? Do nich. Jsme dobří. Tady porazla jednu, co tady jsou za kráviny? Za kraviny, královiny. Co je tady? Zamklý. We're getting close to the treasury. The Kuzlan family blade lies inside. Here, darling, take my key. Oh. That blade cannot fall into Hal's hands. It should sever his treacherous head. Tak jo. Jupi, nové věci. Tady nic. Až tam další dveří, co? As you wish. Co tady máme? Něco, co by se mě hodilo? Sekera, krátký luk, fujtis, šupinatá zbroj, železa, štít. Tu šupinatou zbroj si vezmu. Je lepší, ne? Jo, já mám pobytenou koženou nějakou. Tak. Rodinný meč a štít, ale já mám obou ručný meč. Takže to zatím můžeš vzít ty jako druhou zbraň. A není, je hezký, no. Božím. Ohoho. Další výzva. O, no krásný jsem. Proč tak moc pomalý? Ten zvrchu je dobrý. Tak jo, teď ty. Rozbijeme, poškozíme zbraň. Super. A ještě tam někdo čeká. Kde jsi ty, prosím tě? No tak to taky chytrá, on tady stojí. Hele, to je krásná bitva, nádhera, nádhera. Kam jdeš zas ty? Jadej. Uložíme. Ještě to obejdeme, se chci ještě podívat. Co je tady? Knihovna. Hromada knih. Prázdný pergamen. Na nic. Tady nějaký zbytky. Co je tady? O, bitva! Počkej na nás. Bum. Počkej, na tebe poškodím zbraní. Tak, a tebe budem velký. A spodní a... Oh yeah. Do něj, do něj, do něj, do něj. Mimoň. Tak jo, toho máte. Oh, to krásný kousek.
supervizi. Jsi hodnej pejsek. Struhla zamkla ničemu. Co z nás čekáte? Tak jo, pojď, tady máš jednu od maminky. Jak se ti líbila tato rána? Já si super jako od maminky. Kam zdrháš? Taky chůze, úžasná. Jakoby potřeboval, jakoby se právě potřeboval vyschat. Koukejte na to, já potřebuji na záchod, na záchod. Tak, jedem. Open this bar. Come on, dozad. Hemák, ten je můj. Dolů máku na zem. Au, do tebe. Na zem, lehni. A kouši se tam moc. Tak toho maga dáš, ne? Oh, ne, hlipat. Nedám. Vizi, teď je to na tobě. Sem. Lady. A kde je tato? No díky bohu, že trochu spolupracuje. No něj, dozad. Do něj. Dáš. Dělej vizi. Well done. Everybody. Go, man the gates. Keep those bastards out as long as you can. Your ladyship, my lord, you're both alive. I was certain Hal's men had gotten through. Taky dostali, ale. They killed Oriana and Oren. I can't believe. Are you injured? Don't worry about me, your ladyship. Thank the Maker, you two are unharmed. When I realized what was happening, it was all I could do to shut the gates. But they won't keep Hal's men out long. If you've another way out of the castle, use it quickly. When I last saw the Terran, he'd been badly wounded. I urged him not to go, but he was determined to find you. He went towards the kitchen. I believe he thought to find you at the servant's exit in the larder. Bless you, Sir Gilmore. Maker, watch over you. Maker, watch over us all. Hodný pejsek. Uložíme. Sum. Panebože, jsem žebrak nebo co? Když jsem král od královské rodiny, to bych mohl nějaký víc peněz. Kolik mám? No, 17 měďáků. To i žebrak má. Přilbička. Když nic moc, hodí se. Vypadám úžasně. Že jo. To vypadá automaticky plus a... Sektor clear. Jdeme na ně. Jej. Dáš. A ze spodu. Nespím. Nechte mě. Au. To obyčejné. Nebyl tady nic nahoře? Jistě, že bylo. Tady jsme myslím, že jí měli jít. A je umaklá divo. Počkej, tak to si vezmu já, ale ten troň asi zhodit nebude. Tak na něj udělám ze spodu. No tak. Ale... Hodíme mu zbraň. A ty si vem meč, když takhle nablízko.
Ježiš, taky se jsme zasluk. No, aspoň něco. Pejsek, chceš hrát? Oh. Nádhera. Když tady prva vypadalo, jako by si mu zakousl do intimního místa. No vizi, na co myslíš? Tak. Konec jsem to byl já. Tam ještě nepůjdem. Tady chci podívat všude kolem. Je další služebnictvo. Mrtvé. Moji sluhové, elfové. Ještě něco dolů se půjdu podívat. Co ty tady okouníš? Ten řev tady. Přitom tady nikdo není. Ježiš, citlivky. Tady je bedna nějaká. Lfí kořen. Ten se nám bude hodit, když budeme dělat obvazy. Oh yeah. Další výzva. I když to asi nebude velký problém. Bum. S tím lukem seš taky fakt nemožná. Mami, no tak. Super, dole. Co ty máš? On vás. Něco, co by mě mohlo zajímat? A moc se to kouše. Že bych snížil FPSka. Tak já si to uložím, na chvilku vás opustím a za chvilku se vrátím. Tak zatím čau. Tak jsem zpět, snížil jsem to. Doufám, že to nějak extra viditelný nebude a stejně se to seká. Ten taky chytrej. Koukejte. To bylo krásný běh na místě, to je takový tanec úžasný. Běh na místě. Jo, mi zas běh do stěny, koukejte. Uhni. Vidí. Jak jsem chytrej. Prostě na těch hrách nikdy nespraví. A běh do dveří. Otevři dveře. Tady něco? Sud. Prázdný pergamen. Halo. Tatínku. To je Juicy, on se ti vylil. Kde je? Nevidím ho. Bryce. Wondering when you would get here. Maker's blood, what's happening? You're bleeding. Owl's men found me first. Almost did me in right there. Mm. You can't get away with this. The king Bryce, we must get you out of here. I won't survive the standing, I think. Ah, my boy. Only will can make it so. Once Hal's men break through the gate, they will find us. We must go. Someone must reach Burgess. Tell him what has happened. Yes. Oh no, Pomstein, yeah. Vengeance. Bryce, no. The servant's passage is right here. We can flee together, find you healing magic. The castle is surrounded. I cannot make it. I'm afraid this turn is correct. Howe's men have not yet discovered this exit, but they surround the castle. Getting past will be difficult. You are Duncan, then? The Grey Warden? Yes, your ladyship. The turn and I tried to reach you sooner. My youngest son helped me get here. Maker be praised. I am not surprised. No. Whatever is to be done now, it must be quick. They are coming. Duncan, you are under no obligation to me. But I beg you, take my wife and son to safety. I will, your lordship. But I fear I must ask for something in return. Anything. What is happening here pales in comparison to the evil now loose in this world. I came to your castle seeking a recruit. The darkspawn threat demands that I leave with one. I understand. You fought your way to me through Howe's men. I think the Maker's intention is clear. I will take the Tyrna and your son to Ostagar.
to tell Fergus and the king what happened. Šedý strážce. Your son joins the Grey Walkers. So long as justice. Ale než tam půjdu, ještě jedna otázka. Kolik bude vydělávat? Then I offer you a place within the Grey Wardens. Fight with. No, a kolik budu vydělávat? Tak jo, přijímám, ale doufám, že to bude dost. Bryce, are you sure? Se 17 mě dělá, tady nepřežiju. He will live and make his mark on the world. Darling, go with Duncan. You have a better chance to escape without me. No, tak to ne. Hush, Bryce. I'll kill every bastard that comes through that door to buy them time. But I won't abandon you. Nedopustí. My place is with your father. At his side to death and beyond. I'm so sorry it's come to this, my love. We had a good life and did all we could. It's up to our children now. Then go, pup. Warn your brother. You do us proud. They've broken through the gates. We must go now. Goodbye, darling. Papa, mami, tati. Já budu brečet. Bé. Je ošklivý. Nejdy neskákejte po hlavě do bitvy s holýma rukama. To je vážně chytrý, to by mě nenapadlo. Aaaa, pojď se rvat na férovku, draku. Sakra, já jsem říkal na férovku, žádnej oheň. Ach jo, taky úžasný. Nahrávání, to mě zabíjí. We will be traveling south through the hinterlands to the ruin of Ostagar. The edges of the Korkari Wilds. Korejská, the Tevinter Imperium built Ostagar long ago to prevent the Wilders from invading the northern lowlands. It's fitting we make our stand here, even if we face a different foe within that forest. The Krasný. King's forces have clashed with the Darkspawn several times, but here is where the bulk of the Horde will show itself. There are only a few Grey Wardens within Ferelden at the moment, but all of us are here. This blight must be stopped here and now. If it spreads to the north, Ferelden will fall. Ho there, Duncan. King Caelan. I didn't expect a royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Not if I could help it, Your Majesty. Then I'll have the mighty Duncan at my side in battle after all. Glorious. The other wardens told me you'd found a promising recruit. I take it this is he? Allow me to introduce you, Your Majesty. No need, Duncan. You are Bryce's youngest, are you not? I don't think we've ever actually met. Like that, Your brother has already arrived with High Ever's men, but we are still awaiting your father. Dead? What do you mean? Duncan, do you know anything about this? Terran Cousland and his wife are dead, Your Majesty. Arl Howe has shown himself a traitor and overtaken High Ever Castle. Had we not escaped, he would have killed us and told you any story he wished. I can scarcely believe it. Well, how could he think he could get away with such treachery? As soon as we are done here, I will turn my army north and bring Howe to justice. You have my word. Yuppie. No doubt you wish to see your brother. Unfortunately, he and his men are scouting in the wilds. Not until the battle is over, I fear. Until then, we cannot even send word. I apologize, but there's nothing more I can do. All I can suggest is that you vent your grief against the dark for the time being. Pekla. Chvala, I'm sorry to cut this short, but I should return to my tent. Loghain waits eagerly to bore me with his strategies. Your uncle sends his greetings and reminds you that Redcliff forces could be here in less than a week. Ha! Eamon just wants in on the glory. We've won three battles against these monsters, and tomorrow should be no different. I'm not even sure this is a true blight. There are plenty of darkspawn on the field, but alas, we've seen no sign of an archdemon. Disappointed, Your Majesty?
I'd hoped for a war like in the tales. You know, a king riding with the fabled Grey Wardens against a tainted god. But I suppose this will have to do. Now, I must go before Loghain sends out a search party. Farewell, Grey Wardens. Hezký. Ruky křížem poklona. Spíš na mága viděl. What the king said is true. They've won several battles against the Darkspawn here. Přesto nevypadá, že by je to nějak klidil. Despite the victory so far, the Darkspawn horde grows larger with each passing day. By now they look to outnumber us. I know there is an archdemon behind this, but I cannot ask the king to act solely on my feeling. Co by měl udělat? Wait for reinforcements. We sent a call out west to the Grey Wardens of Orlais, but it will be many days before they can join us. Our numbers in Ferelden are too few. We must do what we can and look to Terran Loghain to make up the difference. To that end, we should proceed with the joining ritual without delay. Co mám dělat? Feel free to explore the camp here as you wish. All I ask is that you do not leave it for the time being. There is another Grey Warden in the camp by the name of Alistair. Alistair. When you're ready, seek him out and tell him it's time to summon the other recruits. Your hound can stay with me while I attend to some business. The Grey Warden tent is on the other side of this bridge. You will find us there should you need to. Tak jo. Poslední z tvé linie jsme odemkli úspěšně. To úžasný, já jsem tak šťastný, že se točím a už se mu ta hlava dozvrace dá. Úžasný. Tak jo, dáme si novou úroveň. Sílu bych si zvětšil rozhodně. Máme docela slabou. Přesvědčování. Bojovník, my jsme větší bojovníci než kecálci. Tak, mocný ševich. To postava v tomto režimu dává do každého rozmachu více síly, čím získá bonus ke způsobeným škodám. Avšak její sníží útok obranu. Dovednost oborušné síly snižuje postih k útokům a obraně. A nezdolnost, síla, vůle zůstává postava... sílou vůle zůstává postava na bojišti při smyslech. Získává mále zvýšené poškození a je zároveň imunní proti omráčení. Nebo sražení srážecích účinků pro dobu trvání v tomto režimu. Já myslím, že se nám víc bude hodit tady toto. Tak. Máme to tady. A... koukneme se, co máme zatím odemčený. Mám ty Týrán dokončí příběh původního mága, to je z ničeho jiného, jsem tam rozdělený o mága. Poslední z tvé linie je příběh lidského šlechtice. Potom poslední strážce dokončen Ostkar, to taky mám za mága, myslím. Zabíjí 100 splzenců, to má taky od mága. A Skrvavený dokončil si příběh bez toho, aby hlavní postava padla v boji. On to taky za mága. Páčitel zámku taky zamáka, ale to jsem neudělal já, tam udělal nějaký pomocník. A kapsář, to udělala jedna postava, kterou taky budeme mít. A máme 95 bodů. Tak jo. Tak jo, tímto se tedy s vámi rozloučím. Doufám, že vás tenhle druhý díl bavil. Pokud ano, dejte mi like, napište nějaký hezký komentář, nebo případně dejte odběr. Pokud se vám to nelíbilo, dejte taky like, napište nějaký hezký komentář jako odběr. Jasný, jak tyhle zvratky. Sakra. Krása. Tak. Tak jo, čau, mějte se a kecejte. Pa pa ra pa.